Dobrý den, dnes se v Maxi pokladně podíváme na happy hour a cenové akce. Jako obvykle se přihlásíme, půjdeme do administrace pokladny a zde je akce slevy cenové hladiny. Vpravo nahoře máme nastavení happy hour. Když na to kliknu, tak už mě zde hnedka pokladna upozorní, že ve chvíli, když mám více pokladen, které jsou mezi sebou spojené, tak je ideální, aby se to nastavovalo vždycky jenom na jedné pokladně současně. Tak, mám zde 3 druhy slevy, slevu v procentech, akční ceny a ceny po akci. Ceny po akci je ve chvíli, když happy hour skončí, tak je to, že vlastně ta pokladna automaticky přecení danou položku. Zde jenom upozorním, že ve chvíli, když je pokladna spojená s nadřazeným systémem Pohoda, tak tato funkce nefunguje. Mám 2 varianty, buď přidat happy hour, anebo přidat akci podle kusů. Happy hour je klasické vlastně buď procentuální sleva, anebo akční cena. A akce podle kusu je, že prodám třeba 2 kusy položek za nějakou cenu a ve chvíli, když prodám třetí, tak už je to za nějakou lepší cenu. Tak, nejdřív si ukážeme přidat happy hour. Zde vlastně nejdřív nastavíme nějaký název té happy hour, tak já dám třeba akce nápoje. Zde si vyberu nějaké datumové rozpětí od kdy do kdy chci, aby ta akce platila. Tak já řeknu, že bude platit ode dneška a bude platit třeba do konce dubna. Ve chvíli, když bych to takhle nechal, tak to bude platit celý den od rána do večera a vlastně veškeré dny. Pokud bych to chtěl ještě nějak víc rozvést, tak tady můžu zaškrtnout tohle zaškrtávátko a v tu chvíli už můžu říct, že to bude třeba v pondělí, ve středu, v pátek a v neděli. A že to bude v tento čas, tudíž já ještě tady řeknu, že to bude třeba až do 10:17. První varianta je, že to dám tu slevu přímo na skupinu, tudíž já si tady najdu teďka ty nápoje, nebo já tady mám jako pití, tak zaškrtnu celou skupinu pití a řeknu, že na ní bude sleva 10%. V tuto chvíli, ve chvíli, když ta akce začne platit, tak na všechny položky ve skupině pití bude platit tato sleva. Nebo mohu udělat jinou věc, půjdu až na položky a v tuto chvíli já si tady zase odfiltruju položky pití a řeknu rájec ochucený. Mám ho standardně za 20,70, tak já na něj dám 10% slevu. Potom tady mám kubík, ta je za 20,50, tak řeknu, na něj bude akční cena 16 korun. A potom sem dám třeba ten rájec ochucený a ten bude za akční cenu třeba 17 korun, ale ve chvíli, když ta akce skončí, tak už ho dám za 25. Takhle můžu postupně vyplnit všechny položky nebo ty, které chci a dám uložit. Vzhledem k tomu, že jsme dali počátek akce ihned nebo už dnes, tak v tu chvíli při každém začátku té akce se mě na pokladně zobrazí tato hláška i na všech ostatních pokladnách a já mohu se jít už podívat, jestli tam opravdu ty položky takhle mám. Takže když se podívám, rájec ochucený a tady kubík je už za 16 a rájec ochucený je tady za 17. Když se vrátím zpět do toho nastavení happy hour, když bych tu happy hour chtěl třeba ukončit ještě dřív, než bude toho 34. do kdy jsem si tady nastavil, tak na ní stačí kliknout a dole smazat. V tu chvíli mě ta akce přestane platit. Když bych chtěl přidat akci podle kusů, tak si to rozkliknu, zase dám název akce, třeba zase já dám třeba akce pečivo. Tak. Tentokrát řeknu, že to bude platit až do konce května. Teďka tady nechám zapnuté, aby to bylo pořád. Tak a zde už jsem na výběru položek. Když vezmu, že budu chtít třeba tady ten chléb bavorský, tak řeknu, že třeba ve chvíli, když si koupím více jak 2 kusy, tak cena už nebude 31 korun, ale bude cena třeba 20 korun. Dám OK. Ještě vždycky u toho daného řádku mám, jestli je sleva pro přesný počet kusů. Tedy pokud to budu mít zaškrtnuté, tak ve chvíli, když bych si koupil už 3. kus, tak už bude zase za původní cenu. Když bych to vypnul, tak vlastně ve chvíli, když si koupím 2 kusy, anebo
pak už i třetí kus, tak ta cena bude furt 20 korun. Já to tady když tak nechám takhle vypnuté, pak si to ukážeme. Ve chvíli, když teďka si kliknu na druhý, tak řeknu, že třeba na tady ten bude sleva až od počtu kusů, nebo dám zase 2 a akční cena bude třeba 10 korun, OK. A teďka si tady necháme právě tu slevu pro přesný počet kusů. Opět, ve chvíli, když to mám takhle všechno vyplněné, dám uložit. V tuhle chvíli mě ta akce už vlastně začala platit a když se vrátím, tak půjdu sem a už markuji teda tady, když namarkuju 2 kusy, tak už je mám za těch 20 korun. Ve chvíli, když bych teďka namarkoval ještě třetí, tak už je právě za tu normální cenu. A teďka, když si vezmu tu druhou položku, kterou jsme si spolu nastavovali, tak tady dám 4 kusy a i když mám 4 kusy té položky, tak jsou furt za tu vyslevněnou cenu.